Vítejte v Bojkovicích, městě, které se nachází na moravskoslovenském pomezí v regionu Kopanice a je přirozeným centrem mikroregionu Bojkovsko, který zahrnuje 14 obcí. Celý tento mikroregion Bojkovska a Moravských Kopanic poskytuje velké množství jak sportovního, tak kulturního vyžití a nabízí přírodu, kterou není možné najít kdekoliv na jiném místě v České republice. Tímto bychom vás chtěli pozvat do našeho mikroregionu. Město má dlouhou historii a spoustu staveb, které s tím souvisí. V Bojkovicích mezi tady tyto stavby určitě patří zámek Nový Světlov, který byl v nedávné době zrekonstruován a nově otevřen, a taktéž kostel svatého Vavřince, který působí jako jakési křesťanské centrum Bojkovic a toho malého regionu. A zde raritou jsou dodnes funkční hodiny, které byly ručně kovářsky udělané kovářským mistrem z Bojkovic. Město Bojkovice je propojeno s okolními obcemi sítí cyklostezek a cyklotras a nabízí taktéž koupaliště, velké množství tras pro pěší turistiku, která jedna z nich je ukončena taktéž vyhlídkou na kopci nad Bojkovicemi, kde můžete vidět až Pálavské vrchy, čili dohlédnete z kraje Slivovice až do jiných krajů. Kromě letního využití nabízí náš mikroregion taktéž využití zimní, a to zejména v areálu Lopeník, kde můžete najít několik sjezdovek vybavených vlekama a sněžnýma dělama, takže je možné je plně využívat jak pro sjezdové, tak pro běžkařské vyžití. Historii Bojkovska a Bojkovic můžete objevit v nově otevřeném muzeu, které je umístěno v zrekonstruované budově v centru města. Muzeum Bojkovska v Bojkovicích má dlouholetou tradici, bylo založené už v roce 1931 a naše expozice jsou zaměřené na tradiční cechy a řemesla, které v Bojkovicích působily. Bojkovice byly vždy takovým centrem řemesel a také na ostatní oblasti života. Bojkovice už od konce 15. století měly soudní pravomoc, takže další expozice je zaměřena právě na pravomoc soudní. Potom máme i ukázku, tak jak dříve lidé tady u nás bydleli, jaké používali nářadí, nástroje při polní práci. A nemusíte se bát přijet i s dětmi. Máme tady odpočinkové zóny, takže děti si můžou v klidu muzeum prohlédnout s průvodcem či bez průvodce. A těšíme se, že při svých procházkách Bojkovicemi zavítáte i do našeho muzea, do muzea, které má atmosféru. Na katastru obce Bojkovice můžete najít mnoho možností pro ubytování. Najdete zde turistické ubytovny a ubytování hotelového typu a hotely, které jsou určeny pro náročnější klienty. Například nově zrekonstruovaný zámek Nový Světlov nabízí ubytovací kapacitu 72 lůžek po celou dobu roku. Srdečně vás zvu do mikroregionu Bojkovsko a i do Bojkovic samotných, abyste ochutnali kouzlo místních pokrmů, ale hlavně naší Slivovice.